Tak dobrý večer, pane řediteli. 7. rokem organizujete Shop roku. Určitě máte spoustu reakcí od firem, které vyhrály vaše ocenění. Co vám nejčastěji říkají, že jim to přináší? To, co mě od e-shopu je, že to jednoznačně zvyšuje jejich kredibilitu i ve finále v podstatě obraty. Co vás nejvíc překvapilo na seznamu vítězů? No, já jsem největší radost obecně měl z ceny Heuréky. To je vlastně cena, kdy se můžou přihlásit e-shopy, které jsou něčím ojedinělé, něčím výjimečné. Tentokrát se přihlásilo asi 1000 e-shopů a musím říct, že to bylo opravdu jako neskutečné, jak kvalitní, jak krásné a ojedinělé e-shopy to byly. Tam se trošku i proto, že dvě ceny vyhrály firmy, které ta stejná ocenění získaly i loni. Není to trochu nuda, že je to takhle stejný? Já to jako nudu nevnímám. Já myslím, že to svědčí o tom, že prostě dělají svoji práci dobře, že se neustále nadále soustředí na kvalitu svých služeb, že v případě ceny popularity nadále mají širokou základnu svých fanoušků, věrných zákazníků. A to je dobře, že prostě nezačali to zanedbávat a že nadále na sobě tvrdě pracují. Když se podíváme na celý trh, co byste řekli, že se nejvíce změnilo za poslední rok? Podle toho, co jsme vyzkoumali z odpovězených dotazníků, tak se neustále zvyšuje hlavně například kvalita komunikace e-shopu nebo kvalita webu e-shopu, což je fajn, protože tam určitě je se kam posouvat a jsem rád, že opravdu data ukazují, že v tom e-shopu hodně, že na tom hodně pracují. Kolik lidí letos vlastně hlasovalo? V rámci ceny kvality jich bylo neuvěřitelných 4 miliony. A v rámci ceny popularity, tak těch bylo přes 40 tisíc, takže opravdu velká čísla. A kdybychom se podívali na srovnání Česko-Slovensko, protože působíte i na Slovensku, mohli byste říct jeden největší rozdíl mezi českým a slovenským trhem? Na Slovensku jsou více používané mobilní zařízení pro nakupování. My například na Heuréku přistoupí z mobilních zařízení na Slovensku skoro 40% lidí, což je o skoro víc než 10%, skoro více než o 10% než v Čechách. A v tom je Slovensko relativně unikátní. Takže máme co dohánět. Kdybyste si vy sám teď otevřel e-shop, co byste prodával? No, to je těžká otázka. Já myslím, že celkem dá se prorazit celkem v jakékoliv komoditě, pokud prostě se to dělá jinak, pokud do toho člověk dá něco navíc, pokud si získá věrný zákazníky. Pravda je, že jsou kategorie, které prostě rostou víc než jiné. Mám na mysli například rychloobrátkové zboží, jako je drogérie, nebo potraviny, žrádlo pro psy a podobné věci. Ty prostě rostou rychleji, takže asi bych lovil v těchto vodách. Děkuju moc. Taky děkuju.